BBB. Damn it. My name? Oh, it's got a... Okay, check? Mam. Taky? Na my. Tak. You good? I'm good. Yum. Mom, how okay, this is tab, please. Oh, man. Tak. No mi pochval sestře respirační onemocnění. Jo. Paluky, jak nechce chcípnout, tak mrtvě. Mám? Mám jeden stok. Jo. Díky. Mám. Mám. Potřebuji spít. Mám. Bacha dotka. Dotka skončila? Tak ne. Neskončila. A ty? Tak ne. Lisa zvedneš je a debug resetnu. Hoď. Jo, skončila. Lisa, please. Mám. Mám. Mám.
No piče, vole. No, klídek, fokus. Dotka. Mám. Mám. To. Jenom kočku jedem, jenom vyhodí. Aj. Lysel se zvedni asi ne. Jo, určitě na zvedni. Musím zvednout, když mám dotku na sobě. A, okej. Okay. Zabít. Okej, okay, zvedám. Jo, vy máte ten debuff. Hm. Jo, aha. Punishment. Punish. Roza, tam to se živí. Roza, nespinkej. Hýloval trochu. To se grilloval trochu. Hýloval jsem se, man. OK. Punishment. Díky. Stun. Punishment potom dva. Cakni ty mi nikdo. Pokně to na mě. Děkuju. Dík. Stun. Stun. Punishment. Ani jeden punishment se nedostal. Tak mě na první pokus. Jo. Asur je na první, Thrall na první. Nebej to kokota, vole, mezi tím. To byl ten čistý run. Tak to... Miniboss těžší, vole, než bossové. Haló. No nekeci, není to rimble. Lightning. Ty vole, dneska má kilo narozeniny, ne? Nebo co? Byl jsem naivní a myslel jsem si, že by mohli padnout dvě badge za nám. Veselý Vánoce, ty vole. No. Okej, okay, takže Summoner 3.